Prostorná terasa orientovaná na jih. Šatna v ložnici. Koupelna s vanou i se sprchovým koutem. To vše a mnohem více najdete v tomto čtyřpokojovém bytě o ploše přes 90 metrů čtverečních. Jsme Martin a Radek Pavlíčkovi a zveme vás na prohlídku tohoto bytu ve Středočeské Vlašimi. Pojďte dál. Byt se nachází ve druhém patře cihlového domu, umístěného v klidné lokalitě sídliště Sever. Úpravou původní dispozice vznikl moderně řešený byt, poskytující všem členům rodiny dostatek prostoru i soukromí. Okna bytu jsou orientována jihovýchodním směrem a díky tomu je byt velmi světlý. Orientace bytu má společně s novými plastovými okny strojskly a zateplením domu příznivý vliv na náklady za vytápění. V bytě je velké množství vestavěných skříní a v případě zájmu je možné ponechat i veškeré zařízení. Nájezd na dálnici D1 je vzdálen asi 15 minut, Praha 45 minut. V blízkosti bytu se nachází mateřská i základní škola, sportovní areál, městské koupaliště, obchody, park a mnoho dalšího. Pro více informací nás neváhejte kontaktovat.